Tak mladej! Počkej. Tak mladej Dedley, tak zulenej Dedley. Hej Dedley si dá plodě pro kluska. Tak. Že prdel s kamerou. Ty to dneska neřekneš, o co? Hej Dedley, a to jsme nedokonali. Ty nezačali pít. Žiješ, vole. A tak neměl prohrávat. Čára, jak jsi na tom? Jo, já jsem v pohodě. Dedley je v pohodě podle mě, jak co? Hej nátáči to, Dedley se mě zabije, vole. To neuvidí, víš co? To neuvidí, to známe, prej. Já si ty studený, neříkej studený, jo, neboj, vole, Denis a druhý nebrá doma, ty zledé, vole. Jasné, jak pracuješ, vole. Dedley, je, na sračky. Dedley zrysovaný, jak se mě pytal sobotu, vole. Kolik si... Dedley, skéro, ještě, čeká. Víš to, tak už mu ještě dávej to dneska. Nátačí to, Ty ratný. Nečívá, vole. Ty vole. Jak ho bejš, vole. To je Elisa, co je vole. Jo, Dedley, vypli se a pak budem kali dál,